Příjemný den všem motokrosovým fanouškům. Už po druhé v letošní sezóně zavítala středočeská SNS motokrosového sportu sem do Kříší, aby tu odjela jeden ze svých mistrovských podniků. Dva předtím bohužel museli být zrušeny, protože počasí mělo úplně jiný názor na pořádání závodu než pořadatel a nakonec tedy se pořadatelství ujali zkušení pořadatelé z Kříší. To jsou pořadatelé, na jejich trati vyrůstal třeba pozdější mistr světa Jirka Kuravý. Trať byla velice pěkně připravená, no a začínala tak, jak už jsme si mnohokrát zvykli, rozpravou. Vy jste měli možnost podívat se na průběžné pozadí závodníků ve třídě Hobby MX2. Na jejich start se teď díváme. Startoval tam mimo jiné Petr Farkaš, Zdeněk Lokajíček, Jakub Zacharda, Bedřich Prášek, Tomáš a Zdeněk Wittnerovi, Pavel Smola, Jakub Drábek a další závodníci. Po startu šel okamžitě do čela, tak jak už jsme si zvykli i v minulých závodech, jezdec se startovním číslem 9, Petr Farkaš. Petr Farkaš je jezdcem, který v téhleté třídě svádí neustále souboje s bratry Wittnerovými z Řevničova. No a ani Kříší k tomu nebylo jinak. Jeho skvělá jízda hned v prvním startu dne byla hodně pohlednou záležitostí a Petr Farkaš neustále na čele zrychloval, ujížděl svým pronásledovatelům a jeho jízda vyústila ve vítězství v první jízdě. Tady máte možnost se podívat na trať, která byla velice dobře připravená, ale znovu se díváme na bezchybného Petra Farkaše, který udával tempo, jel velice klidnou jízdu, jel sám, volil si stopy, jak chtěl, zkrátka a dobře, nikdo ho neobtěžoval, nikdo ho neatakoval a ani ten útok ze strany bratří Wittnerů se nakonec nekonal. No ale tím nechci ani náznakem snižovat vítězství v první jízdě Petra Farkaše. Tady máte možnost vidět, jak pečlivě se pořadatel staral o povrch své dráhy. No a my už jsme se dostali ke startu druhé jízdy ve třídě Hobby MX2. Pocity jsou dobrý, tenhle ten pohár zatím mě vychází. Dvojka, sice se to za mnou nabitý, ale uvidíme po tady tom závodě, ještě jsou dva do konce, takže uvidíme, jestli to udržím. Budu proto dělat všechno, aby jo. A jak seš na tom ty? No tak já zatím průběžně vedu, takže je to dobrý, ale samozřejmě jsou před námi ještě dva závody, takže dokud neprojedem poslední závod, tak to není jasný, jak to bude. No. Bratři Wittnerové, Tomáš a Zdeněk se nechtěli příliš vyjadřovat k tomu, jak si představují, že by skončili velice moudře, řekl bych i po závodnicku, zhodnotili svoji situaci. Mimo jiné, Holešot ve druhém startu ve třídě Hobby MX2 si připsal právě Tomáš Wittner. V první jízdě se to podařilo Petru Farkašovi. No a to je místo, které je oceněné běžně nějakou věcnou cenou od sponzora nebo od promotéra seriálu. Takže druhá jízda Hobby MX2 pokračovala svižným tempem a už jsme na čele opět viděli koho jiného než Petra Farkaše. Petr Farkaš vyhrál obě dvě jízdy, připsal si tedy maximální počet bodů. No a před posledním závodem v Podluhách, který se jede tuto sobotu, si vybudoval docela slušnou výchozí pozici pro závěrečné hodnocení. Jezdce MX2 máme tedy v cíli. Zvítězil jmenovaný už Petr Farkaš, ale tohle je pohled na tři nejúspěšnější z téhleté kategorie a dostáváme se
do kategorie veterán. Tentokrát můžete vidět v prostřihu obě dvě průběžné tabulky veteránů 40 i veteránů 50+. I tam jsme měli hodně nabité pole. No a samozřejmě největším favoritem ve třídě 50+ byl domácí Jaroslav Potůček, který se své role ujal okamžitě po startu. Připsal si i holešot a teď ho můžeme vidět na špici závodu. A Jarda Potůček nenechává nikoho na pochybách o tom, že ještě dlouho nebude muset svůj motocykl odevzdat do starého železa. Závodí dobře nejenom na domácí trati v Kříších, ale on je takovým tím žralokem na všech ostatních závodištích a daří se mu vyhrávat takřka všude. Tady máme opět pohled na Jaroslava Potůčka. No a Jaroslav Potůček jel zcela nezadržitelně pro vítězství v první jízdě a podíváme-li se na jeho styl jízdy, na skoky, kterým nechybí razance, kterým nechybí dynamika, tak se ani nechce věřit, že Jaroslav Potůček už je za hranicí 60 let věku. Ale samozřejmě, že nejenom Jaroslav Potůček jel třídu veterán, byl tam i Michal Král, Roman Malý, Petr Farkaš, Robert Magdo, byl tam Karel Viktora, Miroslav Cukrštejn, Karel Kahoun, Martin Jaroš, Karel Špot, byl tam Miroslav Bureš a další závodníci. Ale my se pořád díváme na vítěze holešotu a vítěze první jízdy Jaroslava Potůčka. Jaroslav Potůček je nejenom jezdec v Kříších, on tu trať udržuje, on se podílí na přípravě povrchu, no a jak sami můžete posoudit, podílí se na úpravě trati velice úspěšně. Střihem se dostáváme do druhé jízdy. Tady máme Miroslava Bureše se startovním číslem 3. 787 to byl Radek Ježek, ale byla odstartovaná druhá jízda a tam byly určité problémy okamžitě po startu a neviděli jsme na čele Jaroslava Potůčka, což nebývá obvyklé. Dokonce si nepřipsal ani holešot. Holešot ve druhé jízdě pro sebe usurpoval Robert Magdo. No ale sami vidíte, jak početné bylo startovní pole třídy veterán. Ale samozřejmě je to dáno i tím, že třída veterán jela společně 40+ a 50+. A tady už máme opět dobře jedoucího Jaroslava Potůčka. Kříská trať je hodně technická, je rychlá a pořádají se na ní hodně pohledné závody. Ano, tady už máme staronového vedoucího Jaroslava Potůčka. S 22 potom Robert Magdo, to je ten závodník, který si připsal ve druhé jízdě holešot, tak ten se nestratil ani v dalším průběhu jízdy a statečně sekundoval Jaroslavu Potůčkovi. 172, to je Petr Vraný. Ani ten nejezdil vůbec špatně. Tady vidíme jednu z technických pasáží křížské trati. Jezdecká účast šla malinko na úkor toho, že den před závody středočeské SMSky se jel závod v Jínině, tak Miroslav Bureš, protože hodně těžko hledal termín pro pořádání těchto závodů, zrušit je nechtěl, tak dokonce i nepovolal třídu 65 a 85 kubických centimetrů, tedy tříd, které startovaly den předtím v Jínině. Tady máme vítěze 40 i 50+. No a střihem se dostáváme do třídy Hobby MX1. Tam jsme měli na startovním roštu Martina Prusíka, Marka Uhrína, Miroslava Šefla, Lukáše Víta, Daniela
Kreisingera, Tomáše Vituje, Jiřího Hoška, Tomáše Hanzlíka, Davida Šandu, Filipa Brycha, Radka Šandu, Karla Špota a další si povíme v průběhu závodní jízdy. Byla odstartována první jízda ve třídě Hobby MX 1. No a tam si holešot připsal Filip Brych. Znamená to, že měl nejlepší start. I tady byla tlačenice okamžitě po startu, ale to bývá zpravidla na všech závodištích. I problémy se sem tam vyskytly mezi závodníky, byly okamžitě vyřešeny. A co se týče zranění, tak ta nebyla v příších ani jedno, pouze odřený loket. A to si myslím, že se vůbec nemusí do zranění počítat. Tady máme jezdce se startovním číslem 194, to je David Trachta z Krásné hory. A jak vidíte, tak mu křížská trať sedla. V kříších byl vynikající povrch. Měkký, byl nakropený, místy se tvořily i drážky, zkrátka přesně tak, jak to má být. Jedno kolo zbývá závodníkům v kategorii Hobby MX 1. Tady se neustále díváme na jezdce se startovním číslem 194. Znovu připomenu, že je to David Trachta. Ten si do kříší přivezl skvělou fazonu a proměňoval to v sólovou jízdu. Tady máme výjezd ze zatáčky pod věží a sami vidíte, jak trať je dokonale připravená. A i přes ta horka, která panovala, tak se na trati neprášilo. Máme tu cíl a v něm na prvním místě Daniela Drachtu, startovní číslo 194. Dlouho jsme čekali na to, než nám přijedou závodníci na druhém a třetím místě, ale znovu můžete vidět tu péči, kterou věnoval pořadatel své trati. Čeká nás druhá jízda v kategorii Hobby MX 1. 324. To je Petr Švec a měl problémy takového rázu, že zůstal stát okamžitě za startem. Co se týče holešotu, tak ten si ve druhé jízdě připsal Martin Prusík. Veliká tlačenice v zatáčce pod věží, ale ta bývá, jak už tu zaznělo, zpravidla v každém závodě okamžitě po startu. Než se nám jezdci rozřadí do těch svých rozestupů. Ani v příštích tomu nebylo jinak. Tady se přiznám v těchto momentech, že jsem doslova trnul, protože když jezdci jeli proti zdviženému startovacímu zařízení, tak stačila maličká chybička a aby se jezdec i s motocyklem ocitl pod zvednutými branami. To by se měli pořadatelé malinko zamyslet a startovací zařízení nechávat při jízdě na zemi, ale samozřejmě to je můj názor, to nemusí být pravda. Ale znovu se díváme na jezdce na první pozici. Startovní číslo 194, David Trachta. Stejně tak jako v první jízdě si dojel pro vítězství v jízdě druhé. No a celkově, myslím, ani nemusíme příliš počítat, abychom si dali dohromady, že se stal celkovým vítězem v téhleté třídě. S dvojkou tam je Martin Prusík a ze 76 jsme viděli Filipa Brycha, nejúspěšnější trojici ve třídě Hobby MX 1. Tady máme Martina Prusíka, vítěze holešotu. Každý vítěz dostával drobný dar od promotéra závodu. Tady máme trojici nejlepších. Dostáváme se ke třídě MX1. MX1 k ostré třídě. Tady máme dva lídry, Petra Bartoše a Jonáše Nedvěda. Zatímco vy si prohlížíte
průběžné pořadí, tak jak na tom jezdci jsou po odjetých závodech. Pojďme se věnovat startu třídy MX1. Určitě mi všichni dáte za pravdu, že asi se dá čekat vítězství jezdců Petra Bartoše, který si teď připisuje pro sebe Holešot, následován Jonášem Nedvědem, ale který Petra Bartoše odsunuje za svá záda. Takže Jonáš Nedvěd na motocyklu o objemu 250 kubických centimetrů čtyřtak po startu mazácky pozávodil Petra Bartoše, který jede na motocyklu o 200 kubických centimetrů vyšším, než má k dispozici Jonáš Nedvěd. Petr Bartoš jede na 450, ale tady už vidíte, že velmi zkušený Petr Bartoš si své první místo okamžitě vzal zpět a Jonáš Nedvěd sice vymýšlel jeden útok za druhým, nakonec ale se v první jízdě přes Petra Bartoše nedostal, ale byla to krásná záležitost podání Petra Bartoše Jonáše Nedvěda. Tady máme Ladislava Mužíka, Miroslava Bureše a další závodníky. Jsem tady jel dřív už i s tátou a jelikož je volný víkend, hlavně všichni jsme viděli, že bude hezký počasí, tak prostě jsem si chtěl ještě zajezdit a nicméně věděl jsem, že tu trať připraví, bude to nakropený a než abych se plácal někde doma sám na tréninku, tak radši jsem tady a zazávodím si na pěkný trati. Slova Petra Bartoše se naplnila měrou vrchovatou. Tady se díváme na Miroslava Bureše. Dokončí myšlenku o Petru Bartošovi, na kterého se díváme teď, protože on si přijel nejenom zazávodit, ale on věděl, co dělá. On si přijel pro první místo. To se mu nakonec podařilo získat a i když měl hodně práce s mladým Jonášem Nedvědem, přeci jenom zkušenost slavila v závodech v Číších úspěch. Petr Bartoš nikomu nedal zapochybovat o tom, že je v závodě v Kříších tím nejlepším jezdcem, který tam toho dne byl. Tady nám přijíždí další ze závodníků, je to Miroslav Bureš, startovní číslo 14. Teď se na něj díváme v detailu. A ani ten si nevedl špatně. Ale čeká nás ještě druhá jízda ve třídě MX1. No, tak trať mají krásně připravenou, kluci nakropili, to je to super, ale já ještě nemůžu vůbec jet, já to sotva držím tu motorku, takže tak jenom kroužím a vozím se pro radost. Tady přebírá cenu za Holešot Petr Bartoš. Připravuje se start druhé jízdy ve třídě MX1. 812, to je Jan Šimáček, jezdec, který se vrátil po zranění, po těžkém zranění, jede teprve druhý závod. Viděli jste těsně před startem rozhovor s Janem Šimáčkem, kde on sám přiznává, že do Kříší si přijel jenom tak zazávodit a zkrátka dobře vyzkoušet, zda je už na závodění připraven. Tady máme problém Ladislava Mužíka z týmu MRG Ervína Krajčoviče. Ladislav Mužík se tam ocitl v pádu, ale v pádu lehkém. Okamžitě pozbíral svoje náčiní a pokračoval v jízdě. A tady máme Miroslava Bureše, hned za ním Pavel Urban se startovním číslem 12. Udělal jsem dva poslední mistráky na Slovensku. První hned po 14 dnech, co jsem se vrátil na motorku. Tam jsem skončil celkově třetí, to bylo fajn, jsem ani nečekal. A minulý týden jsme měli vlastně poslední závod v Šenkvicích, tam jsem byl pátý a třetí, celkově čtvrtý místo, ale byla větší konkurence, takže byl jsem spokojený. Takže slova chvály na své výkony pěje Jonáš Nedvěd. A to je dobře, jezdec musí mít zdravou, takovou, nebo zdravé sebevědomí, aby se necítil odtrčený, aby se necítil jako outsider, a to určitě Jonáši Nedvědovi nechybí. Tady dokonce vodí Petra Bartoše, dostal se před Petra Bartoše a ten souboj, který oba dva závodníci předváděli, tak zvedal diváky z těch pomyslných sedaček. No ale Petr Bartoš nakonec dokázal i ve druhé jízdě Jonáše Nedvěda odsunout za svá záda, dokázal se probojovat na první pozici a tak jako v jízdě první, i v jízdě druhé zvítězil a stal se celkovým vítězem té nejsilnější, nejnadupanější třídě MX1. Petra Bartoše máme v cíli, no a hned za ním přijel jezdec se startovním číslem 202, což má na svém motocyklu Jonáš Nedvěd. Tady ho máme.
Jonáš Nedvěd, když jsme se spolu bavili před závody a s Petrem, jak by jsme, tak tam padala slova trošku o tom, že by se jezdci rádi jeden druhého pozávodil, nakonec tím šťastnějším je tedy Petr Bartoš. No máme před sebou poslední kategorii příštího závodu, kategorii MX2, která je spojená se třídou 125 kubických centimetrů dvoutakt. Zatím se díváme na průběžné pořadí. Tak a 70 měl na svých zádech Denis Cibulka. Tady jsme se dívali na Zdeňka Viktorína se startovým číslem 97. No a MX2 společně se 125 dvoutakty nám odjeli do své první jízdy. Na čele máme skupinku dvou jezdců. Ale nemají vůbec nic jistého, protože celé startovní pole je zatím v těsném závěsu. Martin Řípa patřil k favoritům téhleté třídy. I MX dvojkaři předváděli vynikající motocross. Máte možnost se na to sami podívat? Tak asi syn hlavně chtěl, takže jako díky jemu tak jsem chtěl, aby jezdil. Zdeňku, jakým je táta sponzorem? Samozřejmě tím nejlepším sponzorem. Já bych chtěl poděkovat, že mi vlastně dopřává tady ten sport, že spolu takhle můžeme jezdit, a za druhý taky pořadatelům, že dneska takhle krásně připravili tu trať. Co se týče trati, tak si ji pochvalovali v celém průběhu závodu všichni závodníci. Shodovali se na tom, že takhle dobře pečlivě připravená trať se v České republice letos našla málo kdy, ale jde to samozřejmě ponejvíce na úkor počasí, suchému, bezdeštivému počasí. Tady jsme viděli Pavla Beránka na prvním místě, to byl vítěz první jízdy. V MX2 si Holešot připsal Martin Řípa. No a nás čekala, tady máme Martina Řípu, nás čekala už poslední jízda dne, druhá jízda třídy MX2. František Šunda, Martin Řípa, Denis Cibulka, Marek Dvořák, Pavel Beránek, Jakub Zelinka, Zdeněk Viktorín, Jakub Šunda a další závodníci. Tady jsme se dívali na Denise Cibulku se startovním číslem 70, který stál nejblíže ke kameře, ale opět máme na čele Martina Řípu, který si připsal Holešot i ve druhé jízdě a odešel ze závodu tedy dvakrát s tím dárkovým balíčkem. Třída MX2 je o malinko, chtěl bych říct, zdravější než třída MX1, protože tady jedou mladí závodníci, kteří do toho jdou ještě hodně živelně, ale už je vidět, že to jezdci mají ve svých rukách hodně pevně a že nejsou pouhými pasažéry na svých motocyklech. Tady jsme viděli jeden z ataků ze strany Pavla Beránka, který se nakonec propracoval na první pozici. Dostal se před Martina Řípu. Martin Řípa si v první jízdě vůbec nevedl špatně. Skončil na třetím místě, ale v druhé jízdě se mu potom nedařilo a kvůli problémům se nakonec nedostal ani na pódiové umístění, ale samozřejmě k tomu se dostaneme. No, tím, že si stojím teda v tabulce na třetím místě, tak jsme se rozhodli s tátou, že dáme přednost Kříšům nad tím Jinínem, že tam nejsem nějak ani umístěný v republice, tak jsme dali přednost tady tomu. Tak. V nejzdálenějších koutech křížské trati jsme lovili naše záběry a sami vidíte, že v Křížích se skutečně bylo nač dívat a tady máme v cíli opět na prvním místě Pavla Beránka. Na druhém místě přijel Adam Kulhánek. No a to bylo i obsazení stupňů vítězů v téhleté kubatuře. Pohledem na
pětku nejlepších jezdců ve třídě MX2. Jsme se rozloučili se závody a samozřejmě nemohlo chybět ani vyhlášení vítězů. My, když nám zrušili dva závody, tak jsme hledali termín a možná, že ten termín byl nešťastný z toho důvodu, že se ve okolí jelo několik podniků a ty jezdci k nám nepřejeli. To je jedna vada na kráse, druhá je, že už je podzim, lidi nemají moc peněz, většina lidí už ani nemá motorku, teď čeká na nový model. No prostě je to taková nešťastná ta a já jako bych chtěl ještě jednou pochválit ty pořadatelé za to, že nám vyšli vstříc, za to, že to takhle připravili. Ustáváme se k vyhlášení třídy MX2 a tam bylo pořadí třetí místo Petr Staněk, druhé místo Zdeněk Wittner a vítězem se stal po dvou vítězstvích Petr Farkaš. Pohlédněme do tváře těm nejlepším ze třídy Veterán 40+. Na třetím místě se umístil Bedřich Prášek, druhý skončil Karel Špot a vítězem se stává Petr Vraný. No a dostáváme se veteránům o něco málo roku starším, kategorii 50+. Třetí místo Petr Farkaš, místo druhé Martin Jaroš a první místo a tedy vítězství Jaroslav Potůček. No a tady máme jezdce Hobby MX 1, třetí místo Martin Prusík, Filip Brych místo druhé a vítězem se stal David Trachta. Ceny mimo jiné předával i starosta obce Břasy, inženýr Miroslav Krot, který nechybí na žádném závodě v Příších. Je velikým podporovatelem tohoto sportu. Ve třídě MX1 jsme si představili pětici nejlepších. Na pátém místě Jan Polívka, čtvrtý skončil Miroslav Bureš, třetí byl Pavel Urban, na místě druhém potom Jonáš Nedvěd a vítězem se stává Petr Bartoš. Třída dvoutakt 125 kubických centimetrů. Jejím vítězem se stal Marek Dvořák. No a i ve třídě MX2 jsme měli pět vyhlášení. Na pátém místě se umístil Jakub Šanda, čtvrtý byl Tomáš Borovička, třetí Martin Brátka, druhý Adam Kulhánek a vítězem se stal po vynikajícím výkonu Pavel Beránek. A ještě se uvidíme 17. listopadu v Žebráku na vyhlášení celého seriálu, který u nás si byl na tom vyhlášení několikrát, ví, že to máme pojmutý ve velkém stylu, budou kvalitní ceny, protože máme kvalitního sponzora, že jo, Dale se vždycky ukáže. S pozvánkou od Jiřího Žáka na slavnostní vyhlášení vám děkuji za pozornost a těším se s vámi u dalších přenosů. Nashledanou.